Contouring je pase, nyní je tu strobing. Pokud nevíte, o co jde, sledujte dnešní video. Contouring nejvíce proslavila Kim Kardashian. Na začátku videa jsem řekla, že contouring už tak trochu pase, což není úplně pravda. Contouring se stále využívá, ale čím dál častěji se ke slovu dostává také strobing. Jedná se o projasňování jednotlivých částí obličeje takzvaným highlighterem. Mnoho z vás už o tom určitě taky slyšelo, ale stále se najde hodně lidí, kteří stále nevědí, o čem je vůbec řeč. A právě proto vzniklo dnešní video. A na pomoc jsem si přizvala speciálního hosta. Jedná se o moji kolegyni Johanku, která mi o víkendech pomáhá s váma jako nevěstama s česáním a líčením. No a já bych se tě, Johanko, na začátek zeptala, co to vůbec highlighter je a proč se používá? Highlighter je vlastně rozjasňovač, pomocí kterého se rozjasňuje obličej, jeho různé části, jako je třeba například nad lícními kostmi. A používá se proto, protože krásně odráží světlo a díky němu je vlastně obličej vypadá víc svěží a rozjasněný. Super. Mohla bys nám ukázat a našim divačkám, jak se teda highlighter používá, kam se nanáší? Highlighter se vlastně nanáší nad lícní kosti, nanáší se pomocí prstů, protože jde nejlépe zapracovat do pokožky. Pokud budete chtít, tak ho můžete nanést i na nos. A hodně často se nanáší i pod spodní red. Johanko, máš nějaké osvědčené oblíbené produkty na rozjasňování? Oblíbených produktů mám hodně. Mezi mé úplně nejoblíbenější patří asi tenhle rozjasňovač od Benefitu, jmenuje se Girl Meets Pearl a má pěknou narůžovělou barvu. Dále mezi mé oblíbené rozjasňovače patří třeba tenhle od Sleeku, který je vlastně klasicky pudrový. Ale existují třeba i rozjasňovače v tyčince. To je zase Benefit, že jo? Ano. Nebo sypké, které je nejlepší nanášet pomocí štětce, protože jsou velice výrazné. Ale také existují tekuté rozjasňovače. Jo, ten si používala na mě, že jo? Na tobě. Ten je taky relativně, bych řekla, výrazný, ale vypadá moc hezky, když se rozpracuje. Na jaký příležitosti je vhodný highlightery používat? Záleží podle mě asi na typu highlighteru. Pokud je nějaký výraznější, tak je to určitě moc hezké třeba na plese, kde vlastně svítí světlo a hezky se odráží od tváří. Ale pokud je nějaký, třeba jako tenhle od Benefitu, tak ten lze používat i na denní nošení, protože není tak výrazný a třpitivý. Ještě mě napadá poslední otázka. Kdy třeba je vhodné highlighter vynechat a vůbec nepoužívat? Jsou takový případy? Určitě jsou. Myslím si, že ženy, které mají mastnější pleť nebo viditelné vrásky, tak by highlighter používat neměly, protože by to akorát upozornilo na vady pleti. Super, já myslím, že nám to dneska úplně stačí. Děkuji za vyčerpávající odpovědi. Doufám, že mě navštívíš při nějakém dalším videu. No a já doufám, že jsme o highlighterech a rozjasňování řekli všechno, co vás zajímalo. Pokud vás napadá nějaká otázka nebo nějaká poznámka, která tady nezazněla, určitě napište pod toto video nebo e-mail. No a já se těším u dalšího videa.